Nevyrušuji vás? Ptáte-li se mě proto, abyste vyzkoušeli svůj plyn pravdy, neunavujte se, hned vám to řeknu. Štvete mě, Balanchone, štvete mě! Ano, ano, já vím, pane řediteli, štvu vás. Ale bohužel to není můj plyn, který vás vede k tomu říkat mi takové věci. Tak daleko ještě nejsme. No tak co tady děláte? Chtěl jsem jen požádat, pane řediteli, abyste dýchal. Dýchal pomalu. No tak, dýchejte. Dýchat. Vy si myslíte, že mám čas dýchat? Že mám chuť dýchat? Když tajná služba si myslí, že je naše laboratoř hnízdo špionů. Ne, poslyšte, Balanchone. Situace je dramatická. Rozumíte, dramatická, Balanchone? Uniká. Uniká plyn. Ne, no tohle. Takže mi zadržují nový úvěr a čeká se na výsledek pátrání. To snad není pravda? 3 miliardy. 3 miliardy? S nimi jsem počítal. Pod nosem. 3 miliardy. Pod nosem 3 miliardy. To je konec. Pomyslete si. To je katastrofa. Víte, opravdu to je pohroma. To je vatrlo. A Balanchone, těší mě, že vám mohu oznámit tu zprávu jako prvnímu. Protože já mám k vám takovou náklonost. Já k vám taky, pane Granger. Dovolte, abych vás objal. Ano. Ještě? Ano. To vypadá, že ta věcička funguje. Co to povídáte, hochu? Mám dojem, že jsem udělal zatracený objev. Neruším? Jestli chcete vědět, jaký mám názor na ten váš plyn, tak vám to řeknu rovnou. Je to hovadina! Hovadina, Balanchone! Hovadina! Já vím, pane řediteli. Je to samozřejmě hovadina. Ovšem, to ještě nejste pod vlivem toho plynu. To nemáme vyzkoušeno. Tak co chcete? Chci vás požádat, pane řediteli, abyste číchal. Jen hezky číchejte. No, číchejte. Číchat? Čichám. Myslíte, že mám vůbec náladu na takové hlouposti? Teď, když si tajná služba vymýšlí, že náš podnik je hnízdo špionů? Poslyšte, Balanchone, situace je tragická. Rozumíte? Tragická. Balanchone, máme tu špiona. A dál? Dál? Dál mě zarazili všechen úvěr, dokud se to nevyšetří. To snad ne. 3 miliardy. A jsou pryč. 3 miliardy. 3 miliardy, které jsem nutně potřeboval. A přednosem fý. Chlapče, to je konec. To je hotová katastrofa. Debakl. Druhá Berezína. Vatrlo. Balanchone. Jsem šťastný, že zrovna vy jste první, kdo tu novinku zná. Protože vás mám nesmírně rád. Já vás taky. Oh. Dovolte, abych vás obejmul. Oh. Tak jo. Ještě. Tak se zdá, že to účinkuje. O čem to mluvíte, chlapče? Myslím ten vynález, ten můj plyn.